vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Milý blíženče,
Když jsi byl malý, tak jsi docela věřil. Byl jsi k sobě upřímný. Věděl jsi, kdo jsi. Věřil jsi, že všechno už víš. A to, co nevíš, potřebuješ zjistit. Věděl jsi, jak důležitá je moc, jak důležitá je síla. Cítil ses obklopený zdmi, ovlivněný pravidly. A dnes, když víš, že přichází inspirace, tak se necháš tou inspirací vést a je to pro tebe cesta. Pojď, bojovníku. Bojovníku na život a na smrt. A milovníku přátel, ukážu ti čistou a ničím nepodmíněnou lásku v přátelství. Nenechám tě stát a užívat si vědomí své hodnoty. Vytáhnu tě do živoucího, voňavého vztahu, kde není prostor pro já, ale pro my. Cítíš to? Tu zoufalou vnitřní touhu po někom vnímáš teď, že už všechno víš a nepotřebuješ už dál získávat informace. Jak by ses cítil, kdyby zasáhl do tvého života osud? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys to, co odsekáváš, to, co dáváš stranou ve svém životě? Odevzdal bys tuhle touhu být v zahálce, být sám, upřednostňovat sebe. Měl bys k tomu dost jemnosti a péče? Dokázal bys mi pomoci v tom být trochu jiný a pokornější? Věřím, že na to máš a že to dokážeš. Nečekej, až ti to řeknu já. Vždy máš šanci žít v hojnosti a nadbytku lásky. Jsem v očekávání, že se obklopíš správnými lidmi,
Vážím si toho, co právě teď děláš pro někoho jiného. Pro toho, koho obdivuješ. Jsi skutečně dobrým přítelem. Klaním se tvé lásce k druhým. Klaním se tvému bratrství, sesterství. Klaním se tvé společenskosti. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni.